kamarád v Rakousku mě představil jeho bratra, fakt to, to doslova říká, no, ty, ty, rád líbáš ty žáby, tak musíš potkat mýho bráchu. A tak, tak vlastně takhle to vzniklo a tam pak Herregulme mi vlastně představil tu ideu vlastně resuscitovat ten starý brand, vlastně Čapek, to byl českopolský hodinář, který vlastně přes Polsko se dostal do Ženevy a tam s panem Patkem začal dělat hodinky Čapek Patek, pak Čapek se osamostatnil, pár let dělal fantastické hodinky a pak umřel, byl zapomenout, no a, a Patek Našel partnera. To je ten vlastně Patek, Filip, Filip. Patek Filip. přesně tak. A, a v podstatě málo kdo, ani já jsem tenkrát netušil, že vlastně úplně u toho těch prvních hodinek byl tady, ne, nemůžeme říct český hodinář, ale řekněme hodinář s nějakou trochu české krve, českým původem.